Šusbus, jak to zítá, tady tam ty vít u dalšího videa. Dneska tady mám video z GTA San Andreas. A jdeme na tohle misi, no, to je spíš do našeho světa. To, co trvá. Líbí se mi, na kolik FPS to nahráváme. Když to nahrávám, ale tak nevadí. Tak trošičku lagy teď. A vypadá, že už dobrý. A nějaké auto? Nemám. Jo. Tak my jdeme na misi, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje. Jo, Cleaning the Hood. A samozřejmě přeskočím. No, teď to třeba funguje. Halalala. Vypni to rádio. Tak, hodně o to. No, spíš hodnej CJ. Tak jeď. Jo, počkej, já to přejel. Já už to nepamatuju. Tak a jdeme ho pořádně zmlátit. Tak pojď. To bylo velice rychlý. Jo, scénka. Ne! Já srandu. Dobrý, policajt to ještě neusoudil jako krádež. Co je? Nech mě. No super. Hej, toto mám tak strašně rád. Nech mě. Jej, naseď. To je hrůza. Tak tam doběhnu. To už to je jedno, že jo? Dělej! Pojď za mnou! Dělej! Vy ze mě už fakt děláte srandu. No tak to si už ze mě fakt děláte srandu. Tak si to dáme ještě jednou. Omlouvám se za ten fail. Ale prostě já za to nemůžu. Nemůžu za to, že tam zrovna jel pouda. A že jsem ho omylem vyhodil z toho auta. No. Hey, beat up is only a couple of blocks away. Jo, to mi jasný. Tak, jdem. Tak jsme tu. Já už to chci mít hlavně za sebou.
Tam ten fail to byl na začátku. To byla hrůza, takhle vám to řeknu. Jak jednoduché. Tak já si vezmu tady baseballku. A teď se zkusím pokusit nikoho ne... No? Rydery nastoupíš nebo co? Ryder. No tak dělej. No. Jo, to už si říkal. Aspoň myslím. To je ono. Tak, si na takhle poradím. Jsem. Hahaha. Jo. Tak. Ono si mu. Jo, jasně. Ne, to nechci. Tak je. The Grove Street. Pak si to uložíme a uděláme ještě další misi. Dlouho nahráváme, 7 minut. To je pohoda. No, tady je přeskočit. Škoda. Later, homie. Nazar. Tak, jdu si to sevenout. Tak. A. Tak to tady ještě není. Víte, to je docela... No, mi to je spíš aj docela jedno. Tak, na, jdeme na misi Drive Thru. Ne. Ne. Kurník. Driving skill je velice velký. A to přeskočíme. Teď mám poněkud lagy. No, teď jdeme. Místa, kde se mi to laguje, i když nenatáčím. Tak
Tak rychle to přejet, to místo. Už se mi to neseká. Počkejte. No, počkejte. No, sejmějte ho. Dobrý. No, vystřílejte ještě. Tak jeden. Ještě jim zabijte toho druhýho. No, dějte. Tak. Počkejte. No, teď po mně půjdou. Běž pryč. Až na ten. Kašlu na tebe. Hlavně mě se střel gumu. No. Já jsem dobrý. No. No. 200, to je dobrý. Ne. Teď mám trošku lagy. Dobrý, už nemám. Nemi volá, kde mi volá. Jo, je to super. Tak se aspoň namakám. Tak, počkej, si to sevenu. Si to uložím. Tak, uloženo, jo, už to tady je. Já vám půjdu ukážet tu posilnu, i když to asi každý ví, ale já si chci se zazvičit trošku. Ať je CJ trošku promakanější. Bych asi měl schovat, co? To bys mohl, dnes ještě Karl, ne? Jak to nezvedne, že jo? Tak
tak odejdi. Tak ať jí tam znovu. Dej si 60 liber. Tak pojď zaber. Jak to dělám, tak levý shift a levý kolečko myši klikáte naraz. A rychle musíte, že jo? Je to docela lehký. Tak, dobrý. No jo, vlastně jseš promakanej, to my všichni víme, ale zatím nejseš. Takže teď jdeme tady na tohleto, 50 liber, mohl bys to unést, ne? Jo, uneseš to, protože tak. Sice moc propracovanější, ale furt je vychrtlej. Nevadí. Jde vidět, že má trošku nadváhu. Trošičku. Hej, co ti děláš srandu? No, dobrý. Až myslím, že budu muset nějaký ukrást. Tak nahráváme se, kolik je to, 17 minut. No, to sníhneme ještě jednu. Já obvím, jaká bude myslet, takže to bude docela rychlý. Musím o něco rychlejší než smoke. Tak jdeme. Ne. Dobrý. Ne. Dobrý. Tak teď zase budu mít trošku lagy. Tak dobrý, už nemám. Nebudeme se muset trefovat. Ne. No, dobrý. Ach jo. Nedaří se mi. Cože? Ne, dobrý. Přemyslím. Check out Special Agent Big Smoke. Kde byl Karl? To prčit. Já můžu kusit s těma lagama fakt. Ne!
Děláš srandu. To snad ne. Co stane? A možná to je na skrypání, že to nejde. No jo. Do nádrže. Protože jsem pro, tak to zkusím trochu odsuť. Oh, já jsem borec a neviděl jsem tam. Tak teď mám poněkud lagy. Ale už bych neměl být lagy zas. Dobrý, už je nemám. Něco zkusím. Kdyby neodbočil, tak bych to dal. Tak teď už to je jedno. Bacit na minut. Takže já tady tohleto misi udělám. Vám, že to teď nebude ještě pokračovat. Tak to drží. Již vám to bude ještě pokračovat, si budu muset koupit ty hadry. No jasné, binko. Binko. Mám pěkné auto. Nejlepší na světě. Sorry. Pěkně to nevzal, ten smyk. No. Více 80 dolarů, já nevím, jestli mi to vyjde. Hello. No nic, tak jdeme si... Ukaž. Fuj. No. Mně se ale strašně líbí tady toto. To je hezký. Mně se to líbí. Jo. Tak toto chci. Předoláču, to je v pohodě. Ukaž. No, tak to je nádhera. Mám něco zeleného, takže... aspoň tak. 55 dolarů. Celá dost. Nevadí. Šus. Jak to vypadá? To ne. To fakt upřímně ne. Kaš? Když mi se to nelíbí, ta textura, je to. Já jsem tam viděl ještě nějaký, ale teď prostě nevím, jak se jmenovali. Nebo to tady tohleto? Jo. Tady ty chci, ty se mi líbí. Já si stejně pak vyměním za jiný, takže... Stovka. Jo, dobrý. Chains. No. Tak jo. Bo za 4 minut. Nejvíc času zaberu tady s tím asi. To ani ne. To zase ne. Shades. Jo, tady toto. To nechci. Jo. No, tak tohle to... No jo, já si nebudu kupovat růžový, to se mi ani nevyplatí. Kašlu na to.
Tak, mám to. Mám něco zeleného, takže v pohodě. Takže já zajedu domů. Dobrý, jo. Takže já si zajedu domů, uložím si to a ukončím tenhle ten part. Už nahrávám docela dlouho. Takže. Tak. A to ukončím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, okomentujte ho a abych se mohl rozjet sérii. Takže čau!